Milost vám a pokoj od toho, který byl, který je a který přichází. Bratři a sestry, základem pro dnešní kázání vedle již přečteného evangelijního oddílu bude slovo apoštola Pavla z listu Tesalonickým, z 1. listu ze 4. kapitoly, kde čteme od 1. verše toto. Konečně vás, bratři, prosíme a napomínáme v Pánu Ježíši, abyste vždy více prospívali v tom, co jste od nás přijali a co už také činíte. Žijte tak, abyste se líbili Bohu. Vždyť víte, které příkazy jsme vám dali od Pána Ježíše, neboť toto je vůle Boží, vaše posvěcení, abyste se zdržovali necudnosti a každý z vás, aby uměl žít se svou vlastní ženou svatě a s úctou, ne ve vášnivé chtivosti jako pohané, kteří neznají Boha. Ať nikdo v této věci nevybočuje z mezí a neklame svého bratra, protože Pán strestá takové jednání, jak jsme vám už dříve řekli a dosvědčili. Vždyť Bůh nás nepovolal k nečistotě, nýbrž k posvěcení. Kdo tím pohrdá, nepohrdá člověkem, nýbrž Bohem, jenž vám dává svého svatého ducha. Náš Pane a Bože, aby se i náš člověčí pozemský život mohl stále víc a víc podobat Tobě. K tomu nás uschopňuješ svým slovem a mocí svého ducha. Otvíráme nyní právě jeho působení svá srdce a prosíme Ty sám, do nás vlej onu touhu dělat věci tak, abychom se líbili Tobě. Amen. Vypráví se, že kdysi žil jeden velmi morálně prostopášný rytíř, kde mohl, sváděl dívky a pany, vyhledával stále další plesy, turnaje a slavnosti k novým milostným avantýrám. A jeden zbožný mnich se za rytířem vypravil, aby jej napomenul. Se vší vážností jej káral za jeho sexuálně nevázaný život a varoval, že do Božího království podle slov písma nevejde žádný smilník, prostopášník ani lakomec. Rytíř se však jen smál. Milí bratře, to, co říkáš, je jistě správné, ale i já znám učení písma o oběti Pána Krista za naše hříchy a plně se spoléhám na Boží milost. Já počítám s tím, že když v poslední minutě svého života řeknu Bože, buď milostiv mě hříšnému, tak mi Bůh podle svého slibu odpustí a přijme mě do věčnosti. Takže měj se dobře, dobrý mnichu, pospíchám na ples. Rytíř vyskočil na koně a uháněl za dalším dobrodružstvím. Cesta jej tenkrát vedla podél řeky a blížila se bouře. Tu z nenadání zaburácel hrom, kůň se pod ním vzepěl a shodil rytíře do řeky. A poslední věta, kterou vyslovil dříve, než se utopil, bylo vzteklé slovo ke splašenému koni. Zdechni, ty potvoro. Dobří křesťané, posuďte. Vešel tento rytíř do nebe, či nevešel? My evangeličtí křesťané totiž většinou jsme výrazně povzbuzováni ke spoléhání právě na onu milost, víc nežli na skutky. A to, co říkal onen rytíř, že i zločinec, který se přizná k Boží milosti v poslední hodince života, má slíbené spasení, to je nějak součástí i naší teologie.
podle toho, v co věřil, on ten rytíř byl možná luterán, ale přestože celý život jaksi věřil správně v Boží milost, přesto nad tímto příběhem nějak bychom cítili, že tento rytíř asi nedopadne dobře na Božím soudu. Proč? Protože jeho život neodpovídal tomu, co věřil. V jeho životě to, co vyznával, se neuskutečňovalo. Jeho život nebyl potvrzením jeho víry. Jeho život nebyl posvěcený. A Bůh říká, buďte svatí, neboť já svatý jsem. Vyznáváme, že naše spasení má jistě jako zásadní krok to, čemu říkáme jakési obrácení se k Bohu a k jeho milosti. Věříme, že vstup do Božího království nám otvírá právě to, že se spolehneme na to, že Bůh je milostivý, že se spolehneme na to, že on nám je ochoten všechny hříchy odpustit. Ale tento zásadní a spasitelný krok víry, ten má být v následujícím životě potvrzován právě posvěceným životem. Vlastně to má jaksi dobrou logiku. Obrácení, to je nesmírně důležitý zlom života. Vždyť Kristus nás našel, my jsme někde uvěřili v jeho zástupnou smrt a obrácení byl ten bod obratu od všech těch falešností tohoto světa, od hříchu, obrácení a vykročení směrem k životu s Kristem. Ale právě proto na tom bodě obrácení, na tom bodě, kdy věřím v Boží milost, nelze jen tak zůstat stát. Po obrácení náš život má směřovat k Božímu království. Tam má následovat ono celoživotní úsilí rozhojňovat se v tom, co se líbí Bohu. A tímto životem podle Boží vůle, jak píše apoštol, je naše posvěcení. Přiznávám, že jsem na téma posvěcení asi moc nekázal. Vždycky mi to slovo znělo podobně jako svatouškovství, tedy jako by tam šlo o nějaké předvádění se nabubřelou zbožností. Tohle to být skutečně nemá. Ale zároveň téma posvěcení nemáme vynechat. V listu Židům je význam takového života postaven jako takzvané conditio sine qua non, podmínka, bez které to nejde, protože tam je napsáno: usilujte o pokoj a o posvěcení, bez něhož nikdo nespatří Pána. To posvěcení, ta svatost našeho života, tedy to, že na našem životě má být patrné, že ze všech těch světsky, morálně slabých projevů náš život se mění a proměňuje v podobu nebo k podobenství Pánu Ježíši Kristu, to tam někde má být vidět. A tak posvěcení je tedy tento proces proměny všech těch životních návyků, životních způsobů jednání s druhými, postojů k věcem, k hodnotám. To všechno se má proměňovat pod vlivem Božího slova k posvěcení života. Má to odrážet, náš život má odrážet podobu vzoru, kterým je Ježíš Kristus. Jinými slovy, naše víra nebude jenom záležitostí intelektu, jenom nějakého intelektuálního přiznání se
myšlence, k filozofii. Naše víra nebude jenom duchovně meditační technika, naše víra má být hluboká vnitřní proměna života a má se projevit v praktickém životě a tím se potvrdí věrohodnost a pravdivost víry. Pokud se tvá víra v praxi neprojevuje, pokud ty sice něco říkáš, že věříš, ale na tvém životě nic z těch věcí božích není vidět. Pokud tam tedy není vidět posvěcenost života, tak to je právě to, proti čemu tak intenzivně mluví apoštol Jakub v celé své epištole. Říká, víra bez skutků, víra, která se neprojeví proměnou života, taková víra je mrtvá. Na takové víře není vidět, co by mělo být. A co nám teď do té životní praxe velmi poctivě nebo konkrétně chce říct ten náš oddíl? V prvním čtení jsme četli Ježíšův postoj k manželství a i v tom druhém čtení apoštol, když mluví o posvěcení života, tak tam velmi vážně zmiňuje ono téma, aby každý z vás uměl žít se svou vlastní, originál řecký říká, se svou vlastní nádobou, což může znamenat pro svobodného žít se svým vlastním tělem, ale některé nové překlady říkají, aby každý z vás uměl žít se svou vlastní ženou, tak, abyste se líbili Bohu. Svatě a s úctou. Vztah člověka k druhému pohlaví, vztah muže a ženy je jedním z velmi důležitých rovin toho, na čem se má projevit naše posvěcenost života. Možná víte, že manželství je úplně první ustanovení boží ve stvořeném světě. Když Pán Bůh stvořil svět, tak jako první věc, kterou v tom světě, kde všechno bylo nějak dobré, první věc, kterou tam ustanovil, kterou zřídil, ve které dal řád, je právě slovo o vztahu mezi mužem a ženou. Budou ti dva jedno tělo a co Bůh spojil, člověk nerozlučuj. Božím záměrem je, aby muž a žena, kteří jsou každý trošku jiný, jedinečný, odlišný ve svých schopnostech, vzhledu, v povaze, aby ve své vzájemné lásce byli obrazem božím. A tohle je, věřím, něco velmi důležitého, na co dnešní doba zapomíná. Vnímáme taky dodnes, že křesťanská církev bývá dost často vláčena médií, vždycky tam, když se podaří odhalit nějaký sexuální skandál. Jak kdyby znovu i z té strany světa se nám ukazuje, dejte si pozor na svá manželství a na své vztahy, oni jsou pro Pána Boha velmi důležité. Jsou. Protože muž a žena ve svém vztahu lásky mají být obrazem božím. Boha nikdy nikdo neviděl. Bůh je neviditelný. Ale jestliže boží láska v nás zůstává, jestliže jsme porozuměli, že láska znamená chtít dobro pro druhého, a v manželství je ten nejintimnější, nejzvláštnější prostor, kde tohle máme spolu žít, stáváme se obrazem, stáváme se jakýmsi zrcadlem božím do tohoto světa. Bůh od založení světa povolal muže a ženu k tomu,
aby právě na své lásce zobrazovali podstatu božího charakteru. Mají to zobrazovat hlavně svým dětem, ale také všemu okolí kolem. Pamatujme na to, muži a ženy, že na našem manželství má být viditelný charakter Boha. A tohle náš svět zoufale potřebuje. Aby věděli, že láska je podstatnou bytí, že bez lásky život a vůbec existence světa nemá smysl. Aby dál počítali s tím, že láska je podstatou života. Musí to někde vidět. A Pán Bůh, neviditelný ve své obrovské moudrosti, se rozhodl, že toto odhalí, zjeví, zobrazí na vztahu muže a ženy. Proto se Bůh rozhodl. Ustanovil muže a ženu, aby byli jedno v lásce. A takhle je spojil a určil za obraz sebe sama. Každým rozvodem, každým narušením lásky v manželství, stejně jako sexuální nevázaností mimo manželskou, je tento boží obraz lásky v našem světě zatemňován, Bůh ve své svatosti je zraňován. Asi právě proto také byly sexuální hříchy v Bibli vyhlášeny jako ty nejhorší. Za sexuální hříchy bývaly starým zákonem vyhlašovány smrtelné tresty, podobně jako za modloslužbu, tedy když někdo uctíval ty modly a v Izraeli a tím znevažoval, urážel samotného Boha. Takhle je ten charakter Boha, že Bůh je láska, zohavován. Naopak ale, žít v lásce, žít ve vzájemném doplnění, žít láskou, která umí dávat přednost jeden druhému. Žít láskou, na které to je vidět, kde to děti vidí na rodičích a kde to okolí vidí na vztahu muže a ženy. To je viditelné posvěcování Božího jména. To je prosvícení nejenom našich životů, ale rozsvěcování světla v našem světě. Kdo žil ve světě bezbožném? Kdo, jak si vidíte, jakým způsobem žije svět bez Boha, tak tam vidíte, že smilstvo je věcí normální. Tam se to považuje za běžné, je to přirozené tomu sobeckému a soběstřednému způsobu života. Ale Pavel říká, takhle jste mnozí dříve žili, ale když jste se obrátili, tak na vašem životě má být viditelná změna. Na vašem životě se má od této chvíle odrážet přítomnost Boží. Má se ve vašem životě odrážet láska Boží, která, jak víme, je skutečně to věrné, to neochvějné, to přepevné, co nás drží. A tak jsme voláni k posvěcenému životu v manželství. Je Boží vůlí, abyste se zdržovali smilstva, je Božím povoláním, abyste v manželství žili v lásce a s úctou. Vy, kdo žijete v manželství, víte, že díky nejrůznějším okolnostem to není vždy snadné. A ti, kdo nežijí v manželství, vědí své o tom, že i život svobodného je zápasem o čistotu. Je náročným úsilím o to, aby člověk uměl zacházet se svou vlastní nádobou, se svým vlastním tělem, svatě a s úctou. O detailech by se dalo mluvit celé hodiny a určitě stojí za to si o tom mnohé číst, setkávat. V naší republice už existuje krásná forma jaksi dovzdělávání se v manželství skrze takzvané manželské večery a mnohé jiné věci. Dalo by se o tom mluvit mnoho a dobře. Vrátím se k začátku. Onen rytíř z příběhu si myslel, že protože jaksi jsme od přirození hříšní, nemá smysl se svými hříšnými náklonnostmi bojovat a že důležité je právě jenom to pamatovat si
že v poslední hodince svého života mám požádat Pána Boha o milost. Pán Ježíš to takhle neviděl. My víme, že se i Ježíš potkával s lidmi své doby, lidmi poznamenanými hříšností a speciálně právě tam, kde máme zaznamenán ten příběh, že mu předvedli ženu přistiženou při cizoložství. Ježíš ji odpustí, projeví jí velikou lásku a pak řekne jdi a už nehřeš. Jeho vztah k Máří Magdaléně, které odpustil tak mnoho, že jí dá za příklad, ten, komu se mnoho odpouští, mnoho miluje. Tohle nám jaksi on sám ukázal. Bůh je ve své lásce k nám tak věrný. Bůh je ve své lásce ke svému lidu takový, že tam, kde starý zákon zobrazuje Boha jako ženicha a lid izraelský tenkrát byl často nazýván panou izraelskou, nevěstou, tak Pán Bůh mnohokrát řekne, ty jsi mě tolikrát zradil, můj lide. Pana izraelská byla tolikrát nevěrná, ale já jsem Bůh věrný. A tohle má být někde viditelné. Láska. Láska, která svou věrností přemáhá i slabost. Proto apoštol Pavel tak jasně volá k vyhýbání se smilstvu a k posvěcenému životu. Ale tady máme před sebou jednu důležitou a vážnou otázku, problém. Když to takhle budu brát, to se zase vrátíme do starého zákona a budeme jenom usilovat o dodržování přikázání a pak často klopítám. Dodržovat přikázání a zase to klopítání. To se zase dostaneme jenom do té formy, ve které víme, že byl starý zákon, který nakonec stejně nemohl všechny hříchy odčinit? Myslím, že ne. Vy, kdo jste uvěřili v Ježíši Kristu, vy, kdo jste vykročili v obrácení na cestu nového života od hříchu, vy smíte zakoušet něco, čemu se říká nový život. Protože vy smíte s neochvějnou důvěrou dennodenně prosit o posvěcující sílu Ducha Svatého. A právě přítomnost Ducha Svatého v našem životě je ta zvláštní tajemná moc, která posvěcuje. Právě přítomnost Ducha Svatého dělá v našem životě to, co pak ti druzí vycítí, to není úplně, protože on drží takovou filozofii, protože on má takové názory, ale je to něco, co najednou vyrůstá z Boha. Právě přítomnost Ducha Svatého je to nejúžasnější zaslíbení, které už ve starém zákoně Pán Bůh sliboval, když říkal, a já jednou změním to vaše tvrdé kamenné srdce v srdce masité. Totiž v touhu, abyste byli poslušní, že to z vás zevnitř bude snaha, abyste se líbili Bohu. Tohle my sami ze sebe neumíme. Tohle je naší lidské přirozenosti nemožné, ale tohle dělá Duch Svatý. A Bůh nám dává svého svatého ducha. Úžasné tajemství, o kterém tam apoštol Pavel v tom konci říkal, my máme posvěcovat Pána Boha a pokud ho neposvěcujete, pohrdáte ne člověkem, ale Bohem, který vám dává svého svatého ducha. On nám ho dává, on nám ho nabízí. My smíme dennodenně o to prosit, abychom v jeho síle šli tímto světem. My už nejsme úplně stejní. Díky znovuzrození se v nás narodil onen nový člověk. Díky znovuzrození už nejsme jenom stále stejní hříšníci, ale máme v sobě podíl na Božím duchu. Máme v sobě onu
ono napojení na živého Boha skrze Ducha Svatého. To nové v nás bude potřeba živit, bude potřeba vychovávat, tak jako každé dítě potřebuje sytit a vychovávat. Proto máme písmo, proto máme modlitbu, proto chodíme na bohoslužby a na biblické, aby se v nás to Boží slovo rozmáhalo, aby v nás rostlo, aby se to projevovalo víc a víc. Ty zdroje, ty prostředky výchovy, pomoci a růstu jsou nám dány. A Duch Svatý je ten vnitřní agent, ta vnitřní síla, která nás k tomu zve, která nás posiluje. Díky tajemství znovuzrození skrze Ježíše Krista jsme nastoupili cestu nového posvěceného života. Stará jednota bratrská říkala, že člověk, který se znovu zrodí, může být buď to počínající, nebo prospívající, nebo dokonce k dokonalosti se nesoucí. Každý můžeme mít nějakou jinou úroveň, jinou míru podle okolností a podle množství poznání. Ale důležité je, že když jsme se znovu zrodili, tak se tam něco nastartovalo, něco začalo. A Duch Svatý to chce vést dál. Ten proces proměny, posvěcování našeho života, to je něco, co skončí až v Božím království, a proto tím víc platí výzva. Upřete svůj pohled na Ježíše Krista, dívejte se na tento vzor, jím se syťte, k němu se obracejte, z něho znovu a znovu čerpejte. A v Pánu Ježíši Kristu vás prosím, abyste vždy víc a víc prospívali ve všem tom, co jste přijali a co činíte. Žijte tak, abyste se líbili Bohu. Amen. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že ty jsi přišel do našeho světa, do světa, ve kterém hřích a naše selhání nás vrhali znovu a znovu do beznaděje. Ty jsi přišel a vzal si náš hřích na sebe. A umožnil si nám tak tajemně to, že očištěni tvou obětí, obmyti tvou krví, smíme my, smrtelní a hříšní lidé, prosit o posvěcení, prosit o dotek tvé svatosti. Kdyby toho nebylo, v naší hříšnosti by jakýkoliv dotek tvé svatosti nás musel spálit na prach. Hříšný člověk nemůže mít podíl na Boží svatosti. Ale pro tvoji oběť, pro tvé obmytí, my, tak obyčejní, tak slabí lidé, smíme prosit o to, aby nás naplňoval tvůj svatý duch, tvá posvěcující moc. Láska, která nezná strach, síla k novému životu, která pramení z tebe. Děkujeme ti za tuto nabídku a se vší pokorou znovu i dnes a od této chvíle každodenně znovu chceme prosit, Pane, dávej nám svého Ducha Svatého a v něm a skrze něj nás posiluj ke všemu dobrému, zvláště k požehnaným, láskyplným manželským vztahům, ale i ke všemu ostatnímu, co má na našem životě zářit a svítit jako projev tvé lásky. O to, aby se moc a milost tvého království v našem světě stále víc rozmáhala. O to, aby se tvé království posvěcovalo a rozšiřovalo mezi námi viditelně i pro spásu všech ostatních. O to ještě společně prosíme tou modlitbou, kterou si nás učil. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé. Přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my
odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Posaďte se. Další písničku si dovolím, bratři a sestry, vás doprovodit s kytarou. Ne proto, že bych to uměl lepší než varhaníci, ale tahle písnička má takový trochu zvláštní rytmus. Je to vlastně přímluva, je to modlitba, ve které se společně budeme, ve které je takový hlasitý, zřetelný refrén a v těch jednotlivých slokách se prosí o proměnu života, abychom byli tím nástrojem Ducha Svatého. Všimněte si, kdo to máte před sebou, písnička je textem, dílem Františka z Assisi, toho zajímavého, krásného človíčka, který už dávno ve středověku se pokusil žít podle božích slov velmi jasně a naplno. A hudbu k tomu složil Petr Eben. Zase něco moderního, ale myslím velmi trefně. Takže zkusme nejprve refrén. Učiň mne, Pane, nástrojem, ať zářím tvým pokojem. Zkusme společně. Učiň mne, Pane, nástrojem, ať zářím tvým pokojem. A do třetice zaspíváme spolu tento refrén. Refrén už budete umět, k refrénu se vždycky hlasitě přidejte a tam, kde jsou ty jednotlivé sloky, které jsou vždycky takovou frází, ve které prosím o tu proměňující moc Božího ducha, tam právě si dovolím to tou kytarou trochu zvýraznit, že jde o prosbu, nebo o jednotlivé prosby, ke kterým se pak přidáme společně. Učiň mne, Pane, nástrojem, ať zářím tvým pokojem. Kde dusí nenávist, ať lásku vnáším, kde tiskne bezpráví, ať křivdy snáším, ať víru rozsévám do pochybností, ať učím sklíčené budovat mosty. Učiň mne, Pane, nástrojem, ať zářím tvým pokojem.